16, která má pro letošní rok obdivuhodně neuvěřitelné obsazení, krásné stroje, krásné nové stroje, plus nějaké stroje ze zahraničí, které k nám přijeli, že opravdu ten pohled na startovní rošt vypadá jak na nějaké velké mistrovství Evropy, když vidíte ty nové modely těch rychlých Super 16 a samozřejmě v tom ty dobré kvalitní jezdce. Taktéž jsem sondoval, kdo je strůjcem nebo kdo stojí za tím červeným polským vozem Škoda Fabia, tak je to údajně vůz z dílny nebo že nějakým mentorem toho a je Krištof Skorupsky, což je velký evropský jezdec a je to vozidlo připravené pod jeho patronací. Žračkovský polský jezdec Petr Třešňák, Luky Dirnberger a Honza Ratajský. Toto je první čtyřlístek druhé rozjížďky Super 16. Co jsi chtěl, Honzo? Já mám jenom informaci, že po odjetí Supercars druhé rundy, nebo první, budeme nikoli kropit, ale bude probíhat představení jezdců, takže poprosím jezdce, aby se po Supercars začali řadit na start a diváci se můžou těšit na představení jezdců. Ratajský, Dirnberger, Třešňák a Raškovský. Velmi hezký start v pedální. Chud se smíří s druhým místem. Takže dva jezdci po standardní trati, dva do Joukru. Joukru je Dirnberger a Třešňák. Zkušený to borec, zkušený to pilot. Účastnil, na jeho slov, závodu mistrovství Evropy. Tak tento vůz je aktuálně na místě druhé. Takže Ratajský nemá zájem bojovat s Ratajským na trati a proto svou strategii
Český ze značkoří mistrů. Lenka Bilberga.